Tak pojď, Guško. Ježiši. No já nebudu tě spamovat. Sekundy. Dobré, dead, děcko spíčené. Chceš 200? No dobré, tak to bych nemohl být tak mrtvaný. Já jsem mrtv. Ježiš, ty jsi špatný. Synu! Dobře. Dělejte močko jedna. Ty kokot, pracuje ten pet do píči! Zkus močky z píče, ne. Dobře. Já to vím, už to říkáš často, takže... Tak jo, já jdu teda tryhardit, jo. Tak pojď na mě, ne, vajcu! Budu, kámo. Já jsem říkal, první kolo tě necháme. Takový. Jasný! Budeme tě nechávat a pak začnu hrát, ok. Je to nelíbne, že ne? Taky to nevím, no. To byla škoda. Ani ne, hele, ty kundo jedna. Píčo, bude po mně! Koko. Jo tak, píčo! Zemři spíčeně! Kámo, mě se teď zabil na policistku. Co se směješ? Co ti v těch smíchu na píči? To je jak ty řveš. Kokoti zmrti. Ne, asi já musím teď na záchod. Tak se třeba zevčí, kurva! Dobře. Kamo, já chci zabít jednou gusana, nech mi ho. Má do bílých. Let's go! Nube! Kde jsi ty nube? Dám mu. A jak mi, more? Ježiši, ty ježiši. Díky, že jsi mě odpálil za rybičkou. Držu vole, děcko, more. Tak jo. Sorry, no. Díky, že jsi mi odpálil za rybičkou. No je to, ne? Ježiš, já jsem kara, já to nemůžu Je házet. pomrdaná kunda. Ježiš, ty jsi hacker. Ne, ty jsi močka. Aha. Kara, ne? Děcka, fuj! A když jsem přišel, nevíčo! Chci zboxovat, kundo! Tak jo, já už začínám hrát teda. Zgebni na raka. Ne. Ježiš, jak už vymrdáme, že u mě, kurva. Jasný, že Shadow Bombage do... No, dej po mě ten vymrdanej kokot pandí do píči. Do píči! Ne, Simon. Jsi trapný, fakt.
Tak se vyhýluj, já tě nechám. Dík. No. Dobrý, jo, tak no dobrý, počkej, Simone, on se ještě musí vyhýlovat. Nech ho. Dobře, tak. Pičo, proč vzpomněnej, když se je musím milovat! Simone, nech ho prosím vyhýlovat. Pojď se pojď. Oh. Se Tak vyhýluje. já to líbnu zdár, když jste mě nenechali vyhýlovat. Já si tě nechám vyhýlovat. Simone, vidíš, já se nechat vyhýlovat, ale... Fakt noobové, vole! Do piče, já umřu na zónu. Do pi! Do pi! Oh. Jsem do lobby L, kokot, zmrt a čurák. Come on. Oh. Já tě zabiju, pičo. Tak to je číslo daleko. Zóna! Pičo! Jo, je to fopr. Do piči, vem ho nás, ty vymrdanče. Ježiš, já jsem... No seš to kokot, vymrdaný. Dobře, no. Helej. Mám takový dým. 200. Píčovina. 100, no 118. Držu ho, ty pesiště! Ne, sám to absolutně nebaví. Je to tady všechno jenom vytáčí. Však jsi běral. Čekej, že u mě nechoď po mně, než Nechoď po něm, no. Jdi, no, JJ. Tak mu dej Yes, healy, ať nebrečí, dej mu healy. Nube! Hej, však mi zabil! Nezdar. Come on, nech. To nebyl! Dobrý, v klidu. Ještě se připoj, ještě na chvilku, pár kol jenom, pár kol. Ne! A co když mu na 200, prosím. Tak mě to nebaví! Zítra ve 4 u mě, jo? Je jasno. Hej! A jo, ty boxuješ, ty jo. Dělej, připoň se ještě, rychle než to start, kámo. Než to start, nedělej ty nube. Kamo, prosím, než to start. Hej, natočil jsi to!